opatrně, opatrně. Samotný teda Petr měl potom kliknout. Ano, pak poklikneš, ale teď ještě. Jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Amen. Bože všemohoucí, ze starého hříšného života jsi nás vyvedl skrze křest, tedy ponoření ve smrt a zmrtvých vstání Ježíše Krista. Dej, aby i bratr Petr se znovu zrodil k novému životu s Kristem a žil ve spravedlnosti a svatosti po všechny dny svého života. Petře, označuji tvé čelo křížem našeho Pána a Spasitele Ježíše Krista a přijímám tě do společenství Kristovy církve. Na znamení našeho bratrství pomodli se spolu s námi modlitbu Páně. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dejš nám dnes a odpust nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království, i moc, i sláva, na věky. Amen. Ukřižován umřel a byl pohřben, sestoupil do pekel, třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí po pravici Boha Otce Všemohoucího, odkud přijde soudit živé i mrtvé? Věříš v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení těla a život věčný? Petře, vyznal jsi víru církve. Chceš být v této víře pokřtěn? Aby Petr, který zde bude očištěn od hříchu a znovu zrozen, žil navždy vzkříšeným životem Ježíše Krista, našeho Pána. Amen. Mý Petře, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Amen. To jste měli přijít 14 dníma, hele, když ta voda byla taková pěkná hnědá. Teď je to akorát. Thank you.
všechny, které tíží bolesti a jiné útrapy. Dej, ať poznají, že si je povolal mezi blahoslavené. Pane, vyslyš můj hlas, tvůj sluch, ať je nakloněný k mé snažné prosbě. U Hospodina je slitování, hojné je u něho vykoupení. Aleluja. Amen.
Proste a bude vám dáno. Z důvěru se obraťme se svými prosby. Se svými prosbami Bohu, slovy našeho Pána Ježíše Krista, který se modlí spolu s námi. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako na nebi, tak i na zemi. Chléb náš každodenní dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim vinníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť Tvé je království i moc i sláva na věky. Amen. Pokoj Tobě, Slávku. Pokoj Tobě, Kubí. Pokoj Tobě, Lido. Pokoj Tobě. Pokoj Tobě. Pokoj Tobě. Smiluj se nad námi. Už je polívka jako mlešená prostě solí, tak to je... Tak já teď dělám toho kaplana v tom pečovateláku v pátek dopoledne, tak jsem tam zvaný na boby. Ale jako jestli to je s ohledem na nějaký zdravotní diety těch lidí zřejmě, že to prostě mají diety, jo. Ale dbají tam, že pátek je bez masy jeden třeba, to je zajímavé. Kamarádka, myslím, že měla jsem tady noci byly hromy. Proč si nevím, ale přece nás možná třikrát přišlo. Ale málo.